fight, and I can't wait to see it. Glover Teixeira! It's gonna be a brutal fight. I'm coming home with the bell. Jiří Prochazka! He's here to take over. Valentina Shevchenko! She is a straight-up assassin. Tyler Santos, flyweight's newest contender. One of the most epic fights in the history of the UFC. The UFC's going to Singapore. This card stacked from top to bottom. I cannot wait. Všem divákům bojových sportů v Čechách i na Slovensku přeji krásný večer. Před námi je velký milník československého MMA, protože dnes v noci nastoupí český samuraj Jiří Procházka do titulového zápasu. V organizaci UFC vyzve šampiona Brazilce Glovera Teixeiru. Je to skutečně velká akce, protože Jiří Procházka bude vůbec prvním Čechem, který může získat pás organizace UFC. A já jsem nesmírně rád, že díky společnostem Synodtip a XTB můžeme realizovat naše studio, ve kterém vítám naše tři ctěné hosty. André, začnu u tebe. Ty jsi jeden z nejlepších českých MMA trenérů a navíc budeš komentovat gala večer UFC 275. Dámy a pánové, André Reiners. Děkuji za přivítání, milé. Dále tu je s námi také Andrého Svěřenec, zápasník, který se zkoušel dostat do UFC skrz Dana White Contender Series a během přípravy byl také sparring partnerem Jiřího Procházky, Michal Martínek. Dobrý večer. No a pak tady samozřejmě nesmí chybět ani první Čech v UFC, Carlos Terminator Vémola. Carlos, ahoj. Děkuji za pozvání. Tak my se teď můžeme pomalinku, polehonku vrhnout na to, co nás dnes čeká, ale začneme možná trochu obecně. André, vůbec co znamená pro české MMA, že jde Jiří Procházka o titul v UFC? Znamená to za mě strašně moc, znamená to to, že v těch českých podmínkách, já říkám, ta česká mentalita je taková maličko zaprděná, máme pocit, že všude venku to dělají líp než u nás a Jirka nám všem ukázal, že prostě i z Čech prostě se dokážeme dostat až na ten samotný vrchol, že už samozřejmě těch bojovníků v UFC máme více a Jirka prostě z vesnice u Brna se dostal až na ten samotný vrchol a věřím, že bude budoucím šampionem UFC. Ty máš v Riders MMA spoustu kvalitních zápasníků, včetně Michala nebo Carlose. A na konci srpna se vydáš do Ameriky na Dana White Contender Series s Terkou Bledou a Matějem Peňázem. Jaké šance jim jejich zápasek dáváš? Já jsem přesvědčený o tom, že budou další se smlouvou v UFC. A super. Možná i další budoucí šampioni. Budeme držet palce vám všem. Michale, ty jsi se zkoušel dostat do UFC přes Dana White Contender Series. Bohužel to nevyšlo, prohrál jsi s Brazilcem Nascimentem. Jaká to pro tebe byla zkušenost? Tak samozřejmě ten fight jako takovej, jakože zkušenost je negativní, protože se prohrálo, ale jakože potom v těch dalších momentech té mý kariéry mě to dalo hrozně moc v rámci toho, že jsem si prošel tím mediálním tlakem, vůbec jakoby ta atmosféra tam, to všechno mě tehdy jakoby stáhlo, byl jsem takový mladý klučina ještě tam v té době, ale od té doby mě to strašně jakoby mentálně zvedlo a v podstatě z toho těžím do dneška, no, z toho zápasu potom. Teprve nedávno si podepsal nový kontrakt s polskou organizací KSV a za týden tě čeká zápas s Polákem Stavovým, tak jak jsi ready? Já jsem připravený, konečně jsem se trošku vyžral, už jsem něco jsem přibral. Takže kolik si nabral? O 5 kg, ale ono to je potom znát, jakoby. Takže jsem samozřejmě rád. Jo, byl jsem vlastně v kempech, byl jsem v Ankosu, byl jsem s Denisou ten týden v Brně právě, to si asi potom řekneme víc, takže jsem připravený, no, jsem připravený dát pořádný výkon a začít jako novou etapu. Carlos, ty jsi šel v rámci organizace MMA, Octagon MMA, zápas století, takzvaný zápas století s Attilou Vegem. Bude ti vadit, když zápas Teixeiry s Procházkou překřtím na zápas tisíciletí? Tak pro československou scénu to určitě zápas tisíciletí je. Je to pro ty, co nesledují MMA tak moc, já si dovoluji přirovnat to k Naganu. Prostě když to byla strašná euforie pro všechny fanoušky hokeje, co se stalo v Naganu a to samé se děje teďka pro nás, pro zápasníky. Tohle je pro nás takový Nagano, na který jsme čekali opravdu strašně dlouho a doufám, že na něj nebudeme čekat necelých 30 let, jako se čeká na zopakování Nagana. Tohle je obrovská věc, tohle dostane Českou republiku na mapu a já věřím, že už za pár hodin tohleto Nagano v MMA budeme slavit.
Dostaneme se k tomu, ale teď ještě k tobě. Ty jsi měl poslední týdny celkem nabité. Nejdřív jsi střihnul box s Marpem, 14 dní na to MMA zápas s Pasternakem, oba dva zápasy si vyhrál, tak nenudí se teďko trochu? Nenudím, protože za 6 týdnů mám další zápas, jsem v přípravě. Teďka si tady akorát s trenérem chvíli popovídáme a pak mi akorát řekne, nějaký trénink mám zase dojet, je sobota, takže se maká. Den volna máme pouze v neděli a rozhodně se nenudím, protože tohle je součást mojí přípravy, já to mám rád, prostě když jsem furt pod tlakem, abych se nevyžral, jak říká tady kolega, ono každých 5 kilo nahoru a dolů je u nás znát a mě to lítá, 10 kilo sem, 10 kilo tam, takže potřebuju, aby nade mnou někdo držel ten bič a za 6 týdnů doufám, titulový zápas na Štvanici ještě to není oznámený, ale já věřím, že po těch dvou jednoznačných výhrách, který jsem ukázal po tom návratu po zranění, že jsem Palovi a Ondrovi ukázal, že na to mám a že mi dají titulový zápas a mi úplně jednoho, koho přede mě postaví. Jelikož dnes se vysíláme pro širokou veřejnost, tak určitě nebude na škodu, když si zopakujeme a připomeneme, kolik Čechů a Slováků bylo, je a možná bude v UFC. Proniknout mezi celosvětovou elitu v UFC, to je sen většiny MMA zápasníků. Splnit si však nedokáže každý. První českou stopu v organizaci Danny Whitea zanechal v červenci 2010 Carlos Vémola. O 4 roky později na něj navázal Viktor Pešta. Ani on však nedokázal nejprestižnější organizaci smíšených bojových sportů výrazněji uspět. Na první ženskou zástupkyni si čeští fanoušci museli počkat do března 2017, kdy do hry vstoupila příbramská rodačka Lucie Pudilová. Po sérii 4 proher se Pudilová musela s působením v UFC rozloučit. Restart na domácí scéně a spolupráce s trenérem Johnem Kavanaem ovšem přinesla své ovoce. A před několika dny Pudilová oznámila, že z UFC podepsala nový kontrakt na 4 zápasy. Velký boom pak nastal v období let 2019 a 20, kdy se v UFC postupně představili Mahmud Muradov, David Vořák, Michal Martínek a nynější titulový vyzývatel Jiří Procházka. O svou šanci získat svůj kontrakt v UFC navíc letos zabojují v rámci Dana White's Contender Series Tereza Bledá a Matěj Peňáz. Nemožno opomenout ani slovenské zástupce. Naše východní sousedy v nejslavnější lize MMA doposud reprezentovalo duo Ludovít Klein a Martin Budaj. Jak už jsem zmínil, Carlos Vémola byl prvním Čechem v UFC. Carlos, seš na to pořád hodně hrdý? Tak já se snažím nežít z minulosti a snažím se furt si klást nějaký větší cíle a žít z té přítomnosti. Právě proto zápasím co 14 dní a snažím se prokousat k titulu a posunout se co nejdál budu moct. Samozřejmě na to hrdý jsem, že jsem se tam dostal jako první, to byla opravdu kolíbka, kdy tady v Čechách se o tom moc nevědělo. Já jsem se tam dostal díky svým kontaktům v Anglii, díky tomu, že jsem zápasil v Anglii a možná jenom škoda, že to trvalo skoro 15 let, než urveme ten první titul. Mm-hmm. Michale, co znamená pro zápasníka ty 3 písmenka UFC? Tak já si myslím, že to je taková zápasnická valhala, kam všichni jako chtějí směřovat, protože to je za prvý marketingově nejsilnější a i v rámci té konkurence je to braný prostě jako absolutní jako top level, takže v podstatě je to takový NHL, jo? Je to v podstatě každý tam chce být, každý si tam chce dát ten zápas a každý tam chce vyhrát nějaký zápas, jo? Takže to, že tam máme Jiříka, jo? A tady s tou bilancí a s těma výkonama, co převádí, je prostě krásný zážitek. Jo? Myslím si, že můžeme jít rádi za každý zápas, co on tam dělá, tím svým stylem a tím, jaký je i člověk. Jo? Takže já jsem za to samozřejmě velice rád. Ale stejně tak paním každým, kdo tam je, ať je to třeba Budaj, což může být nějaká moje konkurence mý váze, je mi to úplně jedno. Jo? Prostě každý, kdo se tam v československé scéně dostane, tak má můj obrovský respekt, protože sám vím, jak těžký to je se tam dostat, protože jsem sám jako to třeba já tehdy nedokázal. Ale o to víc si cením těch zápasníků, co se tam fakt reálně dostali a moc jim to z srdce přeju. Mm. My jsme slyšeli v příspěvku, jakáže jména byly, jsou a možná budou v UFC. My se můžeme podívat ještě na grafiku, abychom to měli pěkně přehledné. André, za tebou už to svítí. Je tam i Mahmuradov, kterého si stále trochu přivlastňujeme. Zažívá teď, André, MMA v Čechách nejlepší časy?
Věřím, že jo, a že ty nejlepší ale ještě přijdou, že ty nejlepší nás čekají před, že máme před sebou. Každopádně je vidět, že dorostla ta generace bojovníků, která už dorostla na tu úroveň světové špičky, že se dokážeme prosadit v těch světových organizacích. Je to samozřejmě souhra spousty okolností o to, že tady máme silné organizace, které nám umožní zápasy se silnými soupeři, o to, že dorostla generace trenérů, kteří už mají ty zkušenosti ze zahraničí, bojovníci, kteří dokážou a mají podmínky díky našim partnerům k tomu, aby se adekvátně připravovali. Je to samozřejmě souhra spousty věcí a jsou i toho, že prostě fanoušci to sledujou, fandí nám a díky tomu máme obrovskou podporu. Takže všechno tohleto dohromady, to pusle složený, dalo to, že máme už několik zástupců UFC a budou jenom přibývat a věřím, že po dnešní noci budeme mít i prvního šampiona. A řekněte mi, která jména mají šanci se dostat do UFC a podepsat tam kontrakt, když pomineme třeba peníze z Bledou. Carlosi, začni. Já bych spíš zmínil Davida Dvořáka, protože ten není tolik vidět a ten si myslím, že je opravdu naše velký žhavý želízko v ohni v UFC. Taky lidi si musí uvědomit, jak to UFC je opravdu těžká soutěž. Jo? Já jsem říkal, je to asi 12 let, co já jsem byl v UFC, já mám v UFC 2 výhry. A jak dlouho to trvalo, ještě nikdo neudělal ty 3 výhry. Makhmuradov má taky 2, právě Dvořák má taky 2 a dneska čekáme dlouhých 12 nebo 13 let na tu třetí výhru, kterou urve Jirka. Takže opravdu tam není jednoduchý. Jedna věc je to se tam dostat a druhá věc je se tam udržet a vyhrávat. Myslím si, že oba zástupci z Renders Gymu, který budou bojovat od Contender, takže se tam dostanou a doufám, že se jim bude dařit. A jaký tady máme žhavý želízka v ohni? Já bych úplně nespěchal. Jo? Ono to není o tom jenom se tam dostat, jak říkám, se tam i udržet. Takže ty žhavý želízka, který tady máme, tak bych si je tady nechal co nejdíl. Zápasy co nejdíl tady tu světovou, tu evropskou ligu, tu českou. Podívejte se, Jirka Procházka, on ty nabídky od UFC měl dlouhý roky před. To nebylo jako, že teď se tam najednou dostal, ale on počkal na tu správnou dobu, kdy byl vyzápasený, kdy na to doopravdy měl. A myslím si, že to je důležitý, aby ty zápasníci na to počkali. Já jsem jeden z nich. Já jsem se tam taky dostal v té době, kdy jsem na to ještě neměl. Michale, řekneš nějaký jméno konkrétní? Tak já samozřejmě jsem sparring Matěje Penáze a myslím si, že to je horký adept na to, který by tam mohl něco udělat. Samozřejmě zlepší ten wrestling, odcestoval kvůli tomu toho All-Staru, kde má v podstatě sparringy, jako je Šimájeva, že jo, má tam toho Vestina, toho zase tak moc lidí nezná, ale jsou to v podstatě špičkoví wrestleři a grappleři, takže jakmile zvedne tady ten atribut, jo, tak si myslím, že to může být s tím svým strikingem a stylem vůbec tou výškou a rozpětí, jo, to mít být 8-4, mít 1,90 nebo 1,92, rozpětí 215, to je za prvý těžký najít vůbec nějakého sparringa oponenta, aby se na něj připravil, takže on vždycky může ze startu překvapit ty soupeře tím reachem a i tím jeho stylem atraktivním, si myslím, že to je jeden z horkých adeptů, který by mohl by potenciální prospekt něco tam zanechat pořádného. André, ty jako znalec podhoubí? A chceš po mně nová jména? Nová jména. Nová jména, samozřejmě těch adeptů, já mám určitě těch talentů, mám více, ale co mě z hlavy takhle napadá, určitě jako Jakub Tichuta, ode mě z gymu, ale jak říkal Carlos, ještě na to má určitě čas, ještě prostě potřebuje se vyzápasit, získat titul tady doma, porazit pár velkých men tady doma, ale myslím, že to je jeden z taky těch adeptů, o kterých neříkáme jestli, ale spíš kdy. Já možná bych akorát jsme zapomněli určitě jméno, který na to má a to je právě jeden ten, který si myslím, že nespěchá a bez diskuze, který by v tom UFC měl a mohl David. Být, kdyby chtěli David Kozma. Jo. Takže to bez diskuze, to je opravdový OKTAGON šampion. Nepochybně to několikrát dokázal v OKTAGONu, porazil skvělý soupeře a já to nevím ze zákulisí, jestli tu nabídku dostal, ale vůbec bych se tomu nedivil a to je právě možná jeden z těch rozumných, který nikam nespěchá. Víš, že když předtím vyrazil do světa v Rusku, třeba, že to nebylo tak jednoduchý bojovat, dělá ty zkušenosti, nemusí nikam spěchat a myslím si, že je to, jak říká André, ne jestli, ale kdy se do toho věcí dostane. Nyní už se budeme věnovat hlavně turnaji UFC 275, který se vrací do asijského Singapuru a půjde vůbec o první číslovaný event v této zemi.
Po páté v historii se UFC představí v Singapuru. Nejprestižnější organizace bojových sportů se na jihovýchod Asie vrací poprvé od roku 2019. Malý městský stát rozprostírající se na stejnojmenném ostrově a dalších 63 přilehlých ostrůvcích přezdívaný Nový město zabírá plochu přibližně stejně velikou jako Praha a Brno dohromady. Čtvrté největší obchodní centrum a druhý největší přístav na světě je zvyklé na to hostit velké sportovní události. Od roku 2008 se na okruhu Marina Bay odehrávají závody Formule 1. Právě zde se poprvé v historii představili jezdci v rámci mnučních závodů. Nejvíce výher zde zaznamenal Němec Sebastian Vettel. V období let 2014 až 2018 hostil Singapur také finálový turnaj okruhu WTA. Místní 10 000ová hala Singapore Indoor Stadium byla svědkem finálové účasti Petry Kvitové v roce 2015 a triumfu Andrej Sestiny Hlaváčkové v rámci finále čtyřhry v roce 2017. Právě Singapur je domovem organizace ONE, patřící mezi 10 nejsledovanějších sportovních organizací na světě. V minulosti se v ní představila slavná jména jako Demetrius Johnson, Eddie Alvarez nebo Roger Gracie. Slyšeli jsme hezké věci o Singapuru. Andrej, ale překvapilo tě přesto, že se rozhodlo UFC dát event s hlavním zápasem Teixeira Procházka do Singapuru, když je to souboj Čecha a Brazilce? Nepřekvapilo, protože samozřejmě asijský trh je strašně velký. Myslím, že si to ani v Evropě úplně neumíme představit, jak moc bojové sporty jsou populární v Asii. A myslím, že je to za mě logický tah ze strany UFC jít do Asie. A i vzhledem k tomu, že tam právě zápas Jirka, který vyhrál titul v Rizinu, to znamená, on je v Asii hvězda, superstar, a to samozřejmě může přitáhnout další fanoušky pro UFC, takže za mě to naopak očekávaný a logický krok ze strany UFC. Michal čeká, že kvůli tomu, co teďko říkal André, tak bude mít větší diváckou podporu v hledišti. Jirka? Já si myslím, že samozřejmě tam bude taky hromada těch Brazilců, co bude fandit samozřejmě i Teixeirovi, ale podepisuju se pod ten názor vlastně Andrého, že vlastně ten Jiřina v té Asii má obrovskou fanouškovskou základnu. Jo, to jsme viděli v těch různých dokumentech, filmech, že jo. Takže já si myslím, že to publikum by tam mohlo být spíš na jeho straně. Karlo, si hodně zápasníků jezdí na kempy do Tajska, což udělal i Jirka. Byl tam 3 týdny, tudíž s aklimatizací by asi neměl být úplně problém. V čem je podnebí a vlhkost pro zápasníka nepřítelem? Tak je to strašně důležitý faktor se správně aklimatizovat, protože toto dýchání, mě se to stalo vlastně v Brazílii, kdy jsem zápas prohrál už vlastně klíčovou osmlouvu, kdy jsem jasně vedl celý první kolo, ale bylo to v otevřené aréně a já jsem v tom druhém kole opravdu nemohl dýchat, nebyl jsem aklimatizovaný, takže jsem to na vlastní kůži zažil, jak je to důležitý. Jirka to udělal naprosto správně. Jak se bavili o tom, že to je v Asii, to si myslím, že je skvělý, on tam opravdu ty fanoušky mít bude, protože původně o tom zápase už se mluví dlouho a původně měl být směřovaný i do Brazílie, kde by byl doma Teixeira, a to si myslím, že by bylo opravdu nepříjemný prostředí pro Jirku. Tady to, jestli to nebude 50-50, tak spíš to bude pro Jirku. Už nejenom pro ty asijský fanoušky, ale vůbec pro fanoušky UFC, protože Teixeira je skvělý šampion, lidi ho milujou, ale lidi milujou styl Jirky Procházky. To, jak ukončuje, a lidi mají rádi záživné fajty a Jirka je dělá mnohem záživnější než jeho soupeř. Takže z toho důvodu si myslím, že ho budou tlačit dopředu. Tady většině lidí je, nechci říct jedno, ale jsou sympatický oba tyhle frajeři, jsou sympatický lidem, oba dva, ale chtějí vidět krásný káčko a to doručí Jirka, takže budou tlačit jeho. Turnaj UFC 275 nabídne celkem 5 zápasů a z toho hned 2 titulové. Myslím si, že teď nastal ten správný čas, abychom si odtajnili hlavní kartu. Over Teixeira at 42 years of age. What a journey this man has gone on. Glover was at one point thought of as the great knockout artist, but now he's been dominating people with the wrestling. So as he continues to evolve at 42, this is inspirational. The most decorated finisher in the history of the light heavyweight division. And finally, he is one win away from UFC gold and glory. Question with that. Oh, it's a tap, it's a tap. Oh my God. Oh, there's the tap. Glover Teixeira breaks through. He is now the second oldest UFC champion in history. 20 years, baby. Now that you're popping your dreams. Now, Jiří Procházka, is that who you anticipate?
space here in the octagon with next. He's the next one. Who's the next? The Czech Republic's Jiří Procházka. This guy is a huge injection of talent into this division. The size, the skill of the man, the ferocity. He's on a fast track to challenging for the belt. This guy is going to be a huge problem. Procházka's for real. I feel invincible. Nothing can touch me. It's going to be a war. I'm coming home with the belt. This is my house. I love this. I'm keeping the belt. Glover Teixeira. It's going to be a brutal fight, but I see a finish. I'm going after it with everything I got. Jiří Procházka. He's here to take over. It's my destiny to be the champ and to stay a champ. The greatest flyweight champion in UFC history, Valentina Shevchenko. She is a straight-up assassin. Tyler Santos, flyweight's newest contender. One of the most epic fights in the history of the UFC. The rematch you have all been waiting for. Zhang Weili, Joanna Jędrzejczyk will run it back. Oh my goodness, this is so crazy. The UFC is going to Singapore. This card stacked from top to bottom, I cannot wait. Všechny nás samozřejmě zajímá hlavní titulový zápas mezi Teixeirou a Procházkou, ale André Reinders bude komentovat tenhle ten turnaj. Jak už jsem zmínil, tak prověřím tvoji přípravu, André. Na jaký zápas by si upozornil, pozval diváky, a nebo třeba i na nějakého konkrétního zápasníka? Já bych upozornil na takový neúplně obvyklý fakt, že vlastně krom hlavního zápasu titulového, o kterém se tady vlastně bavíme, dva předzápasy hlavní jsou ženské zápasy a jenom to ukazuje, jak to ženské MMA šlo strašně nahoru, strašně dopředu. A uvidíme v nich jako zástupkyně opravdu ty nejlepší, co se týče ženského MMA. Uvidíme tam skvělý zápas, na který já se osobně strašně těším. Je to vlastně odveta mezi Weili Zhang a Ivanou Jędrzejczyk. Jejich první zápas byl za mě, pokud někoho zajímá nebo neviděl třeba dobrý zápas v ženském MMA, puste si tady ten zápas. To je něco neuvěřitelného, neuvěřitelná bitva. To, jak jenom vypadaly obě dvě bojovnice po tom jejich střetu, svědčí o hodně. A ten druhý zápas podle mě bude v podobném stylu. Obě dvě jsou skvělé v postoji a tohle to bude přestřelka a reklama na ženské MMA. A hned po nich vlastně titulový zápas mezi Valentinou Ševčenko, což je za mě robot, to snad ani není žena, to je prostě robot, který jde dopředu a poráží jednu soupeřku za druhou a proti ní vlastně neporažená, jednu prohru tam má, ale s rekordem 19-1. Taylor Santos, Brazilka, de facto Valentina Ševčenko vystřílela celou tu divizi. Už tam není nikdo pro ní a Taylor Santos je jedna z těch, která by asi finálně mohla ohrozit, ale bude to mít sakra těžké. Pojďme postupně. Hlavní kartu otevře ve Veltru Jack de la Maddalena proti Ramzanu Emejevovi. Bookmakeri sázkové kanceláře Sinotip vidí favorita v 25-letém Australanovi. Michale, máš to stejně? Mám to úplně stejně, koukal jsem se vlastně na jeho statistiku a ten borec neprohrál od roku 2016. A takhle rozjetý frajeři se strašně blbě poráží, jo? Protože věří si, má tam nějakou bilanci v tom UFC jako takovým a poslední prohru zažil v roce 2016, takže přesto se strašně blbě prochází. Další zápas měl být mezi Bontorinem a Kapem, jenže Bontorin měl problémy na váze a tak byl zápas zrušen a na hlavní kartu se dostal náhradní, tedy duel mezi Fialem a Matthewsem. Je to zápas, kdy Fialo vynikající striker, kurz 1,66. Viděl jsem ho jednou, myslím si, že zaskakoval za soupeře s Pereirou a byl nesmírně silný, zapůsobil na mě tvrdý chlapík, hodně inkasoval, ale ustál to a i proto bych se nebál ho zkusit v kurzu 1,66. André, ty už si nakousil zápas mezi Zhang a Jędrzejczyk. Jędrzejczyk, já pro ní mám slabost. Kurz přes 2:1, já bych ji zkusil. Jak to vidíš ty? Bude to mít hodně těžký, protože ona dva roky vlastně nezápasila. Vlastně její poslední zápas byl zrovna s Weili Zhang, který prohrál, aby to byl sakra vyrovnaný zápas, tvrdý zápas, ale ty dva roky na téhle úrovni můžou být opravdu dost. Weili Zhang, byť není šampionkou, přišla o ten pás, tak je rozjetá, má takovou tu pozitivní zkušenost toho, že vlastně tu Joannu porazila, a takže bych favorizoval jí. A opravdu ta Weili Zhang pro ní, ona navíc po těch prohrách teďka Rose Namajunas. Oni obě dvě mají vlastně tu nemezi svoji, která se jmenuje Rose Namajunas. Obě dvě s ní dvakrát prohrály.
a ona po té první prohře s ní, na ní bylo úplně vidět, jak získal nový oheň a myslím, že bude chtít ukázat jako ještě zase o stupeň kvalitnější, tvrdší bojovnici a že Joana Jędrejczyk to po těch dvou letech bude mít sakra těžké a favorizoval by právě čínskou bojovnici. V main eventu nastoupí Valentina Ševčenko, která bude obhajovat pás proti brazilce Tayle Santos. Ševčenko je obrovská favoritka, 1,16. Michale, může Tayle Santos vůbec něčím překvapit Ševčenko? Myslím, že určitě může překvapit. Jo, je to samozřejmě prostě fight a fight. Jo, nemusí sednout. Ale Zemeta Ševčenko si v podstatě prošla všema krizema a jak se tady zmiňovalo, tak v podstatě tam vymazala celou tu divizi. A to bude sakra těžký prostě takovýhleho člověka porazit. Mm-hmm. Poslední zápas, na který se my všichni strašně moc těšíme, necháme Carlosovi. Carlosi, ty asi máš favorita jasného, už to tady asi řekl, zmínil. Jirka Procházka je favoritem, přestože není čemp. Tím je Glover Teixeira, ale on je outsider. Je to správně nastavené? To úplně nevím. Hlavně takovýmhle sáskovým rozdílem, že Jirka favorit, to nás samozřejmě všechny těší, ale ono se to dá očekávat. Podle mě to bude zápas na jednu branku v režii Jirky, protože ten bude držet postoj, bude diktovat tempo, si myslím, a odmítne veškeré pokusy Teixeiry o takedown. On se o to samozřejmě bude snažit, ale Jirka ten wrestling má teďka tak propracovaný, že všechny pokusy podle mě odmítne. A i když Jirku vemete na zem, on skvěle vstává. Sám to říkal, nesnaží se na té zemi bojovat, jede ground and pound, hledá finish. Akorát nesmí, Jirka se, on ten boj miluje a on se tím bojem nechává uníst. A zrovna s Gloverem bych se v tom úplně nenechával uníst, protože ne jeden soupeř na to doplatil, protože on má v té ruce opravdu bombu. On má pomalejší tempo, ale když se trefí, Blachovič to poznal plno soupeřů předtím, takže Jirka bude muset poslouchat svoje trenéry. Já vím, že rád bojuje, že rád jde do prostřelky, ale v tomhletom zápase se nesmí nechat uníst, protože tak, jak to tempo bude určitě diktovat, nebo já jsem přesvědčený o tom, že Jirka bude udávat to tempo a diktovat, tak stejně může dostat jako tvrdou ránu, takže na to si opravdu musí dát pozor. Dneska by měl být malinko pozornější. On to vždycky říká po těch zápasech, že tam vletěl a že dostal bombu a že příště to nesmí udělat. A vždycky tam ten moment v těch zápasech má, já si nepamatuju jeden jeho zápas, kdyby si jako nedošel pro zbytečnou ránu, která by tam nemusela být. Akorát, že u toho Glovera ta rána by fakt mohla být nepříjemná a to si myslím, že jeho tým na tomhle bude pracovat a měl by víc poslouchat a nepřijít si pro ní. Jak už zaznělo, Jiří Procházka se stane prvním Čechem, který má šanci získat pás šampiona UFC a tady je jeho cesta. Psal se leden 2020 a sen mnoha českých fanoušků se stal skutečností. Jiří Procházka podepsal smlouvu s UFC. Cesta bývalého šampiona polotěžké váhy organizace Rizin započala v novém působišti soubojem s Volkanem Özdemirem. 32-letého švýcarského soupeře ukončil oblíbený český bojovník ve druhém kole tvrdým knockoutem. Jeez. Went for the flying knee. Oh, there it is. Jiří Procházka. Baby boy. Welcome to the big show. Rodák z Hostiradic následně čelil výzvy jménem Dominik Reyes. Rozhodlo opět druhé kolo, kdy svého soupeře doslova uspal a výkonem si řekl o titulový zápas. Reyes still firing back. Toughness shown on each side. His spinning elbow! Wow! Jiří Procházka! Spinning elbow puts him face first into the octagon. Procházka se mohl dočkat již na konci října loňského roku, kdy byl na turnaji v Abu Zabí náhradníkem titulového fajtu mezi Janem Blachovičem a Gloverem Teixeirou. 42-letý Brazilec si po výhře nad polským soupeřem přímo řekl o dalšího soupeře, kterým neměl být nikdo jiný než český zápasník. He's the next one. He's a respect of so much over here. Where is he? He's around there. Come up here, buddy. You next. Carlos už zmínil vlastně, že ta cesta Jiřího Procházky byla pozvolná, stal se šampionem Rizinu, zápasil tam 12 zápasů s bilancí 11 výher, 1 prohry. André, kvitoval si to rozhodnutí, že nic tým kolem Jiřího Procházky neuspěchal, počkali si, až vyzraje a šli do UFC? Já myslím, že u něj to bylo hodně o tom, že on miluje tu cestu bojovníka, on se snaží celou dobu pracovat na tom, aby byl lepší, aby byl
toho stělesnění toho opravdového bojovníka, který je dokonalý ve všech směrech, snaží se dokonale ovládat svoje tělo. Proslulé jsou ty jeho tréninky, kdy si dal 24 hodin přední, zadní a prostě driloval tak dokonale, aby vnímal to svoje tělo. A on samozřejmě zamířil do Japonska, do Rizinu, kde si za mě rozhodně nemohl stěžovat na podmínky, které měl možná i lepší, než má UFC, ale tam prostě vystřílil de facto všechno, co před něj postavili, a on samozřejmě jako sportovec hledal výzvy a ty další výzvy už mohl najít jenom v UFC, takže za mě to spíš bylo o tom, že ty jeho první kroky mířily tímhle směrem, kde byl superstar v Japonsku, získal tam, obhajil tam titul Rizinu a další logický krok prostě byl směr UFC. Karlo, si vnímá UFC rozdíl v tom, když přijdeš jako zápasník do UFC sice s hezkým rekordem, ale třeba bez pásu, a naopak, když tam přijdeš s pásem šampiona třeba jiné organizace? Určitě to vnímáš, záleží, s kým jste zápasili předtím, a jaký máte soupeře. Jeden z příkladů, který bych zmínil, tak Hector Lombard. Ten přišel jako velká superstar, šampion Bellatoru, tam byl roky neporažený, ale v UFC moc neuspěl. Jo, takže bylo prostě, přišel z jiné organizace, tam to akorát ukázalo, jak to UFC je nahoře oproti jiným organizacím. To ale nebyl případ Jirky. Jirka tam taky přišel z jiné organizace, která je sice menší než UFC, ale přišel dva adepty, kteří byli v těch titulových myšlenkách, že by mohli jít na titul, vystřelil z kecek, jak říkáme, porazil je rozdílem třídy dominantně a dokázal vlastně, ne moc fighterů se dostalo k titulové výzvě po dvou zápasech. A Jirka to dokázal jen tím, jak vyhrál. Kdyby je porazil třeba na body nebo nějaký split decision, tak by se takhle rychle k té titulové výzvě nedostal. Ale lidi ho miluje jeho styl a má za sebou neoddiskutovatelnou prostě šňůru kvalitních soupeřů, který porazil. Michale, dva zápasy v UFC, jdeš o titul. Je to brzy, je to akorát, jak to vnímáš ty? Já si myslím, že ty soupeře, co on porazil, že všem dokázal, že je právě titulovým vyzývatelem, protože ukončit takhle Ozdemira a i toho Dominika Reyese takhle dominantním stylem v podstatě. Samozřejmě ten první zápas, tam to bylo takový, divočejší. Jsme si hodně všichni kusali nechty, že jo? Jasný, on to sám přiznal, že to bylo hodně takový, hodně to bylo nahoru dolů. A ten druhý zápas už byl, to byl neskutečný výkon a já si myslím, že právě tady těma dvouma výkonama, jak říkal Carlos, si v podstatě zasloužil tu titulovou šanci, protože to byly tak přesvědčivý výkony, že dokázal vlastně knockoutovat dva takovýhle zápasníky, kteří tam jakoby jsou už léta, že jo, na té scéně v tom UFC a dělají tam standardně dobrý výkony s dobrýma soupeřema a on je také dokázal ukončit, takže si myslím, že to je všechno právem. První polovina našeho studia UFC 275 je za námi. My si dáme krátkou reklamní přestávku a po ní se pochopitelně vrátíme. Největší událost v historii českého MMA. Brazilský veterán Glover Teixeira obhajuje titul v polotěžké váze. Proti němu se postaví český samuraj Jiří Procházka. Famózní Valentina Ševčenko nastoupí proti další vyzivatelce Taile Santos. A uvidíte repete jednoho z nejúžasnějších soubojů v dějinách UFC. Sledujte živý přenos ze Singapuru. UFC 275. Ještě jednou přeji všem fanouškům bojových sportů krásný večer a zároveň také děkuji společnostem Synotyp a XTB za podporu při našem studiu. Pro ty z vás, kteří třeba nemáte takové povědomí o MMA, jsme si připravili dva edukativní krátké příspěvky s rozborem obou dvou zápasníků, jak Glovera Teixeiry, tak i Jiřího Procházky. No a ten rozbor pro vás připravil zápasový analytik webu MMA Shorties a Reinders MMA Jan Novák. No a začneme Brazilcem Gloverem Teixeirou. Zápasy Teixeira startuje vyměňováním tvrdých úderů. Z nich je nejnebezpečnější úder levý hák a pravý direkt. Díky direktu předsadí pravé rameno, aby mohl vložit do úderu levačkou maximální razanci. Největším vzorem je pro něj Mike Tyson. Jehož rukopis je na Teixeirově boxu dobře patrný. Oproti mladším protivníkům mívá rychlostní nevýhodu a proto je musí zatlačit ke kleci, odkud nemají tolik možností útěku. Právě u pletiva má poté možnost rozjet dlouhé kombinace v preferovaném tempu. Zápas na zem přesouvá v momentech, kdy se mu v postoji nedaří podle představ, nebo jakmile tvrdě inkasuje. Díky silným nohám zvedá při strzích soupeře do výšky. Před každým hodem napřed spojí za protivníkem ruce a vloží pod něj těžiště, tedy stoupne přímo pod něj.
Co ho na zemi odděluje od zbytku divize, především trpělivost. Místo zběsilého hnaní za finišem často jen střídá pozice, frustruje pod sebou soupeře a počká si, než sami udělají chybu. Toho docílí tlachem hlavou, přejížděním před loktím po hlavě anebo podobným ohýbáním krční páteře. Schopnost jednat s chladnou hlavou bývá obzvlášť v pětikolových zápasech rozhodující. Nejlepší technikou v jeho repertoáru je rear naked choke, tedy škrcení při kontrole zad. Před ním vždy odvede pozornost údery a upevňuje pozici propnutím protivníka pomocí tlaku pánví. Nicméně v postoji má Glover několik špatných zlozvyků. Prvním je reflexivní natahování přední ruky, když se cítí být ohrožen. Během toho často předklání hlavu, což z něj dělá ideální cíl na útoky směřované spodem. Zejména zvedák, případně své oblíbené naskočené koleno, by měl Procházka trefovat bez větších problémů. Glover Teixeira získal pás šampiona UFC až ve svých 42 letech. Andre, jak moc tě šokovalo, že porazil Jana Blachoviče? Nešokovalo mě, že ho porazil, ale jak ho porazil. On ho naprosto přejel. A on ukázal, protože Jan Blachovič není žádný začátečník na zemi, on je black belt v brazilském jiu-jitsu a on mu nedal nejmenší šance. A já Glovera Teixeiru čase dávám i za příklad svým svěřencům, že v těch těžších vahách má za mě nejlepší jiu-jitsu. Že opravdu on tam jde centimetr po centimetru, přesně jak jsme slyšeli v analýze, krok za krokem, až si dojde k tomu finiši. A i vlastně silově stejně vybavený bojovníky technicky v fúzovkách, který by měl být na stejné úrovni, on přejede rozdílem třídy a je to jenom tím, jak skvělou techniku má a jaké má sony obrovské zkušenosti. Takže jak dá se čekat, že pokud dostane Jirku na zem a dokáže ho tam udržet nějakou chvíli, že by Jirka mohl mít sony problém. Můžeme divákům nabídnout grafiku Glovera Teixeiry a jeho kariéry. 33 vítězství, 7 proher, 6 vítězství. V řadě za sebou má aktuálně takovou šňuru, umí jak v postoji, tak i na zemi. Carlosi, není ta jeho kariéra trochu nedoceněná? Já nevím, jestli je nedoceněná, každopádně je dlouhá. Možná je nedoceněná těm lidem, co to nesledujou, nebo možná tady v Evropě, ale v Brazílii je to velice uznávaný šampion, v Americe je to kamarád Danny Whitea, on je tam v UFC snad 20 let, takže on se všema těma klukama zná, tam si myslím, že je doceněný až, jenom nebyl tolik vidět a opravdu to ukazuje, že trpělivost přináší růže, on na ten titul čekal 20 let a proto mi jako šampion je tolik sympatický. Opravdu jediný z té divize, komu bych to teda přál víc než jemu, tak je ten Jirka. Ale dva skvělí chlapi nastupují proti sobě a to, že je nedoceněný, to si úplně nemyslím. Akorát mu to prostě pár let trvalo. Okay. Michale, v analýze zaznělo, že má dobrý levý hák. Má se ho Jirka obávat, nebo Esdemir z Reyese měli větší granát v ruce? Já si myslím, že Jirka, když ten Glover zkrátí tu vzdálenost, tak si myslím, že Jirka si tam umí poradit v těma tajskýma klinčema, že si to umí vzít do strany, aby ho potáhl, nebo případně ty lokty na blízko. Tam bych to neviděl úplně jako takovou zbraň toho Teixeiry, protože si myslím, že Jirka tam nezůstane jako stát, ale si ho potáhne do té strany, pošle nějaký koleno nebo ten loket, že si chytne i ty dlaně. On bojuje dost jako specificky, že tady se to pohýdá. Spíš si myslím, že když třeba promáhne nějaký úder, že tam může třeba inkasovat nějaký kontr, ale takhle jakože na první dobrou na tu vzdálenost, když to zkrátí, tam si myslím, že Jirka tam nebude zůstávat a že okamžitě si to potáhne do strany a nenechá ho využít vlastně ten levý hák. Glover není úplný zajíc, André, slyšeli jsme také, že své soupeře dokáže natlačit na pletivo. Co musí udělat Jirka pro to, aby se to nestalo? Být samozřejmě hodně v pohybu, nečekat na Glovera, to znamená, měl by vyvolávat tu akci a být neustále v pohybu. Po každém útoku jít do strany, věřím, že ta taktika bude hodně založená na tom pohybu a měla by být, protože to nejhorší, co se může Jirkovi stát, je to, že ho právě Glover třeba trefí a třeba ani neotřese, ale dokáže ho zkrátit, svázat, na tom pletivu chviličku kontrolovat, sáhnout pod sebe. V tom je opravdu jako skvěle excelentní, on taky na hlavu vydrží nesmysl a byť Jirka má tvrdý úder, tak to nepůjde úplně snadno na první dobrou. A věřím, že pohyb má Jirka skvěle. On umí střídat oba dva gardy, umí skvěle úhlovat, takže to by mělo Jirkovi hrát do karet, že tohle to má skvěle nacvičené a je v tom Mr. Perfect. Glover je také velice dobrý ve stezích, což je i tvoje doména, Carlosi. Dokáže Jirku hodit? Já si to nemyslím, protože aby ho hodil, tak opravdu by ho musel dostat na tu klec a aby se s ním Jirka vázal, což si myslím, že Jirka dělat nebude. Nebude se s ním svazovat, jak říká André, bude se hodně pohybovat.
A jak říkali Medailonku, že má skvělý levý hák, ten Bírkovi opravdu hrozil jen v případě, kdyby se s ním pustil do té přestřelky, o které jsem na začátku mluvil, že doufám, že se s ní nepustí, přestože Jirka to miluje, má rád ten boj, tu přestřelku, a doufám, že mu trenéři tentokrát dostatečně řeknou, do přestřelky se s ním nepouštěj, protože v tom případě by s ním byl nablízko, Teixeira by na ně mohl dosáhnout jak tím levým hákem, nebo se s ním svazovat, a pokud to Jirka dělat nebude, já si myslím, že to odmítne, bude to držet nadlouho při každém glavovém nástupu, on ho něčím trefí, uhne si. Nemyslím si, že k této situaci vůbec bude docházet. Glavra Teixeiru jsme si rozebrali a teď je na řadě český samuraj Jiří Procházka. Procházka má ve svých 29 letech na kontě 32 utkání, z nichž nazbíral úctyhodnou statistiku 28 výher, 3 porážky a 1 remízu. Neuvěřitelných 25 vítězství ukončil knockoutem, vyškrcením a pouze jednou vyhrál na body v utkání, ve kterém si ale Denisa poranil vazy v koleni. Rozdíl mezi Procházkou a ostatními domácími bojovníky je ve všestrannosti postoje. Umí bojovat s levou i pravou nohou vepředu, tudíž jako levák i pravák. Tomu umožňuje dělat dlouhé kroky při dohánění soupeře, ale i při ústupu. Změnami postoje krásně zavíral Reyese na pletivu a nutil ho nabíhat si do dalších a dalších úderů. Díky stovkám hodin nácviků dokáže pohotově reagovat a vyhodnotit, jaký útok se v daný moment hodí nejvíce. I během dlouhých kombinací je pořád obezřetný, nespouští z cíle oči, aby zůstal připraven na případný protiútok. Teixeirou bude muset být disciplinovaný a nepřepadávat do úderů. Přesně na to bude Brazilec čekat a reagovat nástupem na strh. Při podobných chybách může samozřejmě i Procházka v postoji tvrdě inkasovat. Dále bude klíčové udržet po celou dobu zápasu maximální pozornost. Procházkovi totiž obvykle trvá několik minut nastavit plné soustředění, což bylo nejvíce patrné v prvním kole s Esdemirem, kde až příliš riskoval. Andrej, kdyby si připravoval svého svěřence na zápas s Jiřím Procházkou, co bys mu o něm řekl? Tak určitě s tím nechoď do nějaký přestřele. To je taky dobrá poznámka. Ne, tak taktiku vymýšlet na Jirku jako je poměrně těžký, protože neseženete nějakého podobného sparring partnera, někoho, kdo dokáže napodobit ten jeho nečitelný způsob boje. A takže příprava na ně strašně těžká. A myslím, že to Glover v jednom rozhovoru vzpomínal, že měl velký problém se na nějaký adekvátní sparring partnery. Takže to je také jedna z výhod Jirky. A samozřejmě bych diktoval taktiku, kterou asi bude i Glover se snažit prosadit. To znamená zavírat ho, zakračovat, snažit se zavřít na tom pletivu, s nějakým úderem zkrátit, na tom pletivu ho tam zaklinčovat, chviličku unavit, stáhnout na zem. To je asi poměrně logická taktika. Nikdo s Jirkou nebude chtít být dlouho v postoji. Samozřejmě i grafiku Jiřího Procházky nabídneme divákům. 28 vítězství, z toho 25krát na KO nebo TKO, včetně 2 zápasů v UFC. Carlos už to asi zmínil, že mu pomohly ty 2 výhry, ty způsoby vítězství proti Esdemirovi a proti Reyesovi. Jak se vlastně můžeš vůbec připravit na ten jeho živočišný styl? No tak připravit se na to dá asi blbě, ale určitě v téhleté vysoké lize UFC vědí, co dělají. Já bych třeba jako konkrétní příklad dal u nás v London Shoot Fighters. My máme MVP, Michael Venom Page, na kterého se taky připravuje strašně špatně, ale tečil titulový zápas Bellatoru a soupeř se na něj skvěle připravil a svazoval ho. Byl to velice nezáživný zápas, ale porazil ho na body. Takže jak porazit Jirku, tak je asi opravdu jenom nezáživným zápasem a na blízko. Já asi nejkrásnější zápas, který si dokážu představit vůbec možná v historii UFC, by byl, kdyby se vrátil John Jones a Jirka Procházka, John Jones, tyhle ty 2 styly proti sobě, to by bylo opravdu ne, jak teďka máme Nagano českýho MMA v Čechách, ale tohle by byl světový svátek vůbec MMA, kdyby se proti sobě postavil buď. A když by se nevrátil John Jones, tak Adesanya už nastoupil proti Blachovičovi, tak proč by Adesanya nemohl nastoupit třeba proti Jirkovi? To by byl prostě koncert podobných stylů. No. A tak, jak se všichni připravují na Johna Jonesa nebo na Adesanyu nebo na toho Page, tak takhle se musí připravovat prostě na Jirku bojovat na blízko. Čím jste blíž k Jirkovi, tím méně nebezpečný. Čím jste od něj dál, tím větší nebezpečí. Mm-hmm. Michale, ty jsi připravoval s Jirkou Procházkou, byl jsi jeden z jeho sparring partnerů. Ano. Řekni nám, jaká je jeho síla?
Tak u něj to není úplně o síle, jakože spíš on dokáže vlastně využít ten pohyb v té trajektorii toho úderu, že on neudělá vlastně silový pohyb nad rámec, jo? To se mi na té zemi. Jo? Třeba dělali jsme různý modulový situace, vždycky jsme se, ráno jsme si pustili nějaký video, kdy nám vždycky řekli, hele, teď chceme tady half guard, hele, teď chceme tady vítězku, teď on tady budeme brát záda a on si tak pozvolen z toho utíká. Snaží se nepanikařit, je fakt vidět, že prostě v té hlavě to má maximálně srovnaný, i když třeba už je to třeba pátý, pětiminutový kolo, když jsme se tam fakt točili a snažili jsme se rovně šlapat, tak on furt měl pod kontrolou tu hlavu, jo, nepanikařil a on vlastně dokáže tady tím způsobem jako strašně dlouhodobě pracovat, on se neunavuje vlastně tady v těch věcech, kdy 90% vlastně zápasníků panikaří, jo, pak jim to vlastně bere ten kyslík, že jo, a pak tam jsou nějaký ty chybičky, jo, že on opravdu nespěchá, má to svůj čas, je vidět, že v těch nekomfortních situacích rád je vyhledává na tom tréninku. A to je to, co si myslím, že se může ukázat v tom zápase, no, krásně, jakože že ta příprava, co on tomu vlastně obětoval dál, jak jsme tam s ním byli ten týden, to byla žusí kůže, jako, že opravdu ten žil jenom proto, chodil spát v 8 večer, trénoval třikrát denně, dvakrát denně, prostě rehabilitace, jo, bylo to celá ta příprava vlastně, co jsem měl já tu čest, tu možnost tam být s ním ten týden, jo, těch náročných sparingů tam s ním být, tak fakt jakoby tomu obětoval úplně všechno. Andre, Jirka byl i u vás v gymu s klukama. Říkal, že musel zapracovat na wrestlingu, což pro něj bylo úplně to nejtěžší. Tak jak se posunul? Viděl jsi tam zlepšení? On neustále prostě jde tou cestu, že se snaží zlepšovat ve všech ohledech. On samozřejmě k nám jezdí pravidelně za sparingama, protože tam má samozřejmě kluky, který mu skvěle dělají skvělý soupeře. A mě fascinovala na něm jiná věc. Já jsem několikrát byl svědkem toho, jak on má dokonale to svoje tělo pod kontrolou. Kdy on opravdu, ten jeho styl někdy pro lajka může vypadat poměrně chaoticky. Tam hodně hýbe, ruce dole, ty údery lítají z různých úhlů, z různých stran. A pro lajka to může vypadat chaoticky. Ale já jsem si v jeden moment uvědomil, kdy spároval, už nevím s kým, ale zastavil úder centimetr před bradou toho svého sparinga. Byl to zase úder, který letěl od někud. A ono zastavil centimetr před tou bradou, kdy oba dva jsme věděli, nebo oba tři, že tam byli ten sparring, že kdyby dopadlo, tak by to asi dopadlo knockoutem. A tam mi ukázali, jak on dokonale kontroluje to svoje tělo. Jak on právě tím svým drillem, kdy on je na tom tréninku ještě hodinu potom, co všichni odejdou, jak dokonale to svoje tělo ovládá a to dělá tak skvělým bojovníkem. Velice důležitý faktor je, jak Michal tady říkal, že nepanikaří. A proto se to jeho jiu-jitsu tak zvedá, protože on nemá černý pás v jiu-jitsu, jako třeba jeho soupeř. Není tak kvalitní v tom jiu-jitsu, ale kluci s černýma páskama v jiu-jitsu většinou panikařej, když je mlátíte. Ty údery do hlavy jim rozbijou tu jejich hru, kde Jirka sice to jiu-jitsu nemá tak kvalitní, ale on nespanikaří nikdy. Naopak to vyhledává tyhle ty situace. Spáruje bez helmy, otvírá se ještě k úderům a ty údery mu nevadějí. A tím, že dokáže být klidnej při těch úderech, tak se neotvírá submisi, kde ty kluci mají třeba mnohem lepší jiu-jitsu. A dostanou pár ran a spanikařej a otevřou se. On se neotvírá díky tomu, že mu opravdu nevadí ten úder a že to má pod kontrolou. A to si myslím, že to jeho jiu-jitsu strašně zlepšuje, že neudělá zbytečnou chybu jenom proto, že dostane jednu ránu, i když ty rány v těch malých rukavicích od takovýchhle frajerů UFC jsou tvrdý. Mm-hmm. Ještě než odletěl Jiří Procházka na kemp do Tajska, tak jsme ho se štábem navštívili, probrali jsme spoustu témat, i třeba jeho názor na Glovera Teixeiru, či co pro něj znamená pás šampiona UFC. Historicky první titulový souboj českého zástupce v UFC Jiřího Procházky proti Brazilci Gloverovi Teixeirovi přinese duel dvou mimořádně silných borců. Aktuální šampion polotěžké váhy predikuje před zájemným střetem, že půjde doslova o válku a přestože mu je 42 let, sám prohlašuje, že končit rozhodně nehodlá. Teď nevím, jestli má ještě potřebu si něco dokazovat, protože titul dosáhl. A to si myslím, že bych mohl využít. Tohleto jde vyčíst člověka je jedině, když se mu podíváte do očí a jedině, když uvidíte v něm buď ten hlad, že prostě fakt chce jít, chce vás prostě porazit kvůli tomu, že mu stojíte jako překážka mezi váma a tím titulem. A určitě nebudu predikovat, protože prostě nejlepší je být prostě připravený
teď tady reagovat. 29-letý Procházka má za sebou dva zvládnuté souboje a přesto, že z nich vzešel jako vítěz, se svými výkony spokojen nebyl. Proti zkušenému Gloverovi, který naposledy odcházel ze zápasu v roli poraženého v roce 2018, je tak potřeba podat ještě minimálně o stupeň lepší výkon. To rozpoložení, v jakým jsem šel vlastně na každého z těch zápasníků, by bylo dost nevyhovující jít tímto způsobem na Glovera. Protože Glover je typově úplně jinačí zápasník, možná trošku podobnej Volkanovi v jistých ohledech, že jsou takový tvrdáci a že vlastně se snaží protlačit si svůj styl. Bývalý šampion organizace Rizin by rád proměnil hned svou premiérovou šanci v zisk titulu. Uzavřel by se tak kruh a dosáhl by cíle, za kterým celou kariéru směřuje. Tohle to prostě vím, že je můj další krok na mé vlastně nejen zápasnické cestě, ale na mé životní cestě. Jo, je to prostě meta, ke které tak nějak se ubírám v myšlenkách, v hlavě podvědomně celou tu svoji zápasnickou kariéru. Jo, protože od samého začátku být tím nejlepším je jenom to mít ten pás UFC, protože to je ten nejvyšší světový post. Jirka v posledních dnech řekl, Glover je opravdový šampion, ale teď přichází můj čas. Nejde o to, že bych tomu věřil, já to vím. André, co k tomu dodat? Jenom to ukazuje jeho mentální sílu, jak on je nastavený, on o sobě nepochybuje a má něco, co tady v českých podmínkách má možná Carlos a málo kdo jiný. On je přesvědčený o tom, že to, co dělá dobře a že si jde pro to vítězství a nemá tam ani zrnko pochybnosti. Jakou roli to hraje, Michale, v mysli bojovníka, vůbec v tom nastavení, sebevědomí, jak se takhle vlastně to sebe dává tím, co říká, tím, jak se cítí? Já si myslím, že oni, oba dva ty zápasníci, jak Teixeira, tak Procházka, vlastně vědějí, co jsou zač, že jsou v podstatě ten hrot toho potravinového řetězce z těch 100 tisíců bojovníků, prostě tak oni jsou teď opravdu aktuálně rankingově ta jednička versus ta dvojka, takže oni samozřejmě vědějí, že tam ani jeden nejde prohrát, nebo že tam má nějaký obavy. Já si myslím, že to jsou tak vyzápasní zkušení borci, že přesně ten mindset musí být 100% vítězství a tam se v zápase ukáže, to je jasný, ale myslím si, že oni ten mindset jakoby v obou straně bude dost jako podobný, jo? Že oba dva vědějí, co jsou zač, vyhráli nespočet bitev, jsou na tom vrcholu už jako léta. Jo, to nemyslím, že nevím, či se to UFC, ale vůbec ta Denisova psychologie, ten jeho mindset, jak on to má hozený, prostě on to má hozený jako šampion prostě už x let zpátky. Jo. Prostě ta jeho cesta je taková, že jde surově dopředu, jde si za tím svým, tou svojí tvrdou cestou, tím svým stylem, že jo, šíleným. A takže to si právě myslím, že mají samozřejmě oba dva, ale je to obrovská síla. Tak. Carlos, ty víš, jaké to je být šampion. Má Jirka Procházka všechny atributy takové, které potřebuješ k tomu, aby si byl čemp? Ta poslední jeho odpověď to dokázala. On je strašný rozdíl mezi tím něco si myslet, nebo něco říkat, a nebo to vědět. A on říkal, že to ví, že si pro ten titul jde a že to ví a neví to proto, že by to byla nějaká fráze, kterou si nacvičil, to u Jirky vůbec není běžný. Ví to proto, že přesně udělal ten trénink, o který Michal říkal, který pro něj byl až neuvěřitelný. Že chodil pravidelně spát, trénoval, jezdil po celém světě do Thajska, vybíral si ty nejtěžší soupeře, co máme tady v Čechách, v zahraničí. On si je vybíral na ten sparring, on je porážel jednoho za druhým. On je o tom přesvědčený, on to ví, že to, co měl, to, co zažil na tréninku, nic horšího už takhle si nezažije. A když se zápasník takhle přesvědčí, ne tím, že mu někdo něco namluví. To se mně stávalo u hodně mých soupeřů, že jejich trenéři jim namluvili, že to bude v pořádku, že nemusí třeba jednou přijít do gymu, že mě stavím. Ne, tak to nefunguje. Jirka ví, že udělal každý krok, co měl, a ještě něco navíc, takže on to prostě ví, že je připravený a že teď jeho čas. A je to obrovský rozdíl mezi tím si něco myslet nebo to vědět. A když říká, že to ví, tak já tomu věřím. Jirka je v Singapuru od pondělí, absolvoval během Fight Weeku nespočet rozhovorů a poslední mediální výstup byl pochopitelně tiskovka, tak si pojďme poslechnout, co řekl jak Glover Teixeira, tak Jiří Procházka. Je to obrovská čest moc bojovat v UFC o titul, když pocházíte z tak malé země, jako je Česká republika, kde je MMA pořád na vzestupu. Ještě před pár lety tento sport u nás nikdo neznal. A teď je u nás ohromně populární.
back. Nobody knows the MMA in the Czech Republic, and now it's a very popular sport. Ano, do určité míry to pociťuji, ale nesmím si příliš připouštět důležitost tohoto zápasu. Vše je to o tom, jak máte nastavenou hlavu. Já jsem nastaven na to předvést svůj nejlepší možný výkon a to je celý. Everything is just about how you working with your mind, and my mind is just focused for to show the best performance. That's all. Připravoval jsem se na to, studoval jsem jeho zápasový styl. Vím o tom, že je to mimořádně silný zápasník, který umí v zápase ustát těžké chvíle. Budu na něj od začátku do konce vytvářet tlak. Zároveň musím být ale trpělivý. Přece jenom je to typ soupeře, který je schopen otočit vývoj zápasu. But be patient in that, because he know how to reverse every situation. Změna pro něj může přinést pozitiva, ale také negativa, protože mu vycházelo to, co předváděl v kleci doteď, a teď se chystá to změnit. Ale kdo ví, zda k tomu opravdu dojde. Jsem připraven na nového Jiřího, ale také na toho, kterého jsem sledoval doposud. Co na mě zkusí? Takedown? Kdo ví? Jak jsem už zmínil, je nepředvídatelný, ale to samé lze říci o mně. V mém případě třeba taky v zápase proti Blachovičovi každý počítal s takedowny a s tím, že bude důležité se správně bránit. A pak jsem předvedl najednou levý hák a Blachovič byl hodně zaskočen. Jsme v samotném závěru našeho studia. Doufám, že jsme všechno podstatné řekli a já jsem si na samotný konec nechal pochopitelně přesné tipy a ukončení. Vás poprosím pěkně postupně. Andre, začni. Já si myslím, že rozhodující bude první kolo. Jak se rozdají karty v tom prvním kole, jestli kdo si dokáže prosadit ten svůj styl boje. Já věřím tomu, že Jirka dokáže odbránit všechny Glaverovy pokusy o zkrácení, o strh, dokáže ho trefovat z dálky, a tím, jak postupem začne být Glaver frustrovaný tím, že ho nedokáže stáhnout na zem, zkrátit, tak se začne víc a víc otvírat a tam se otevře cesta pro nějaký ten nečekaný úder, který Jirka umí skvěle, který ho trefí a který ho knockoutuje. Já tipuju třetí kolo KO. Za mě, já tipuju druhý kolo KO nebo TKO, jakože dobití úderů na zemi po nějakým super granátovým režimu. A je to čistě proto, že si myslím, že ten zápas nebude mít pět kol kvůli tomu dynamickému stylu tomu toho Jiřího, té nepředvídatelnosti a vlastně toho, že on vyhledává víceméně tu konfrontaci toho fajtu v té střední vzdálenosti a není tam žádná prodleva. Jo. Takže na základě toho já samozřejmě usuzuju, že ten zápas nebude mít tak dlouhý trvání, že to nebude pětikolá bitva. V tom prvním kole si myslím, že třeba může přijít, dejme tomu, nějaký takedown, ale myslím si, že Jirka si to dokáže pohlídat, jo, že se tam zabetonuje, prostě přežije se to první kolo a v tom druhém ho tam nějakým způsobem prostě trefí a ukončí ten zápas. Carlosi? Já si myslím, že zápas bude probíhat přesně podle toho, co Jirka řekl na tiskovce, že bude neustále vytvářet na něj tlak, ale musí být trpělivý, aby něco neuspěchal, takže to znamená, že zápas bude v jeho tempu, bude diktovat tenhle ten zápas a koncem druhého nebo třetího kola ho ukončí. Dámy a pánové, největší zápas historie československého MMA už je za dveřmi. Sledovat to můžete na kanálu Premier Sport 1 od 4 hodin, kdy začíná tedy hlavní karta. Jiří přijde na řadu okolo 6. hodiny raní. Tuto kartu UFC 275 bude komentovat Michal Petrgál a André Reinders. Ještě jednou děkujeme společnostem Synoptip a XTB, že se podíleli na spolupráci na tomto studiu. No a teď už si všichni budeme držet palce Jirkovi, ať to zvládne a aby bylo vítězství. Díky za pozornost, mějte se fajn. This is going to be a phenomenal fight and I can't wait to see it. Glover Teixeira. It's going to be a brutal fight. I'm coming home with the belt. Gary Prochazka. He's here to take over. Valentina Shevchenko. She is a straight up assassin. Tyler Santos, flyweight's newest contender. One of the most epic fights in the history of the UFC. The UFC's going to Singapore. This card stacked from top to bottom. I cannot waver.